Hej, nech mě ti dát prohlídku, venku je běž z mrtvol, tady jsou tlačka. Ty. Tohle není jenom modul. Tohle je vesmírná loď. Tohle by nás dokázalo dostat z planety. Spíš na jedno použití, nikdy nás neučili přistávat. Ne, Vorkedroni, mohli bychom s nimi pracovat a opravit to místo těch všech vražd, který... Proč to vlastně děláme? Nic jiného než jejich sladký, teplý olej a vyhnout se přehřát. Myslím, že chci být k užitku. Dostal jsem práci a zkouším své nejlepší. A koukni na tvůj respekt, N. Myslíš, že společnost vás nebude chtít zničit, až budou všichni Vorkedroni mrtví? Můj, ty jsi ale rebel. Je to docela zrušující. Ale ne tak jako nasledování pravidel. Jsou zpátky ty. Idiote, padej ven! Jo, venku máme Vorkra a docela bych si s ním chtěla procvičit pár balonkových zvířat. Co se tu stalo? Naše odpovědnost. Musel spadnout na zem a vyhodit si systém. Kreténe, halo! Myslíš, že společnost vás nebude chtít zničit, až budou všichni Vorkedroni mrtví? Trhni si! Víte co? Nechal jsem venku extrémně nebezpečnou zbraň, teda omluvu. Hned budu zpátky. Haha, a já končím, hoši. Jsi fakt dobrý, ach jo. Co to? Mají karty. Trhněte si! Zavři se! Hej kámoši, můžu se napojit? Žolíky. Ne, počkej, přišel jsem všechny brutálně zavraždit. Zně na plánu. Je to vlastně jiný žolík, takže... Já ti ještě nikdy neřekl svoje jméno, tak já ti jenom oznamuju, že já jsem... Docela dobrý dron. Co si to provedla? Tentokrát neminu. Omlouvám se, ale opravdu jsem si užil náš čas spolu, ale nemohu tě nechat střelit s tou věcí. Trhni si! Tať na zem! Že ty si tohle dovedl murder dron. Moje krásné dveře. Teď na to není čas, spackal jsem to a stejnou cestou to taky opravím. Uhni, tati. Tati, zaměř a pál. Tati?
Wow, N, zdá se mi to, nebo si právě udělal něco ne zas tak zbytečného? Zkoušela jsem se přes ty dveře dostat několik měsíců. Dobrá práce, Ene. Ty, já, jméno, pamatuješ? Další šachty nás jednoduše dokážou dostat přes poslední dveře. Nejnižší počet těl sežere raketu. Musíme jít. Společnost tohle bude milovat. Bez téhle kolonie uděláme nejlepší čtvrtinu týmu. A ty víš, co to znamená. Značkové propusky! Oh! Víš ne, že bych jsem se netěšil k zabíjení všech těch ne až tak rozdílných velkrdrnů, ale jen tak ze zvědavosti. Máme vůbec ponětí, co s náma společnost udělá a že zabije? Promiň. Dobře, takže Worker mi dříve nabídl, že by nám mohli pomoct opravit na našem přistávacím modulu, aby jsme mohli utéct z téhle planety. Ale wow, to je proti pravidlům, ale docela mi to dává otázku. Proč náš modul byl v prvním místě jenom na jednu cestu? Protože víš co, mám pocit, že společnost nemá ráda roboty. A jako my jsme roboti, udělal jsem hroznou chybu. Je hustý, jak to rychle poznám. V žádném případě, kámo. Dát se společnosti. Dal si mi právě omluvu, co jsem potřebovala. Pracovníci jsou poškozeni jen. To je taky, proč nás společnost poslala. Nenávidím tě taky vidět poškozeného. Děkuji. Ty seš mě staral do pič. Omlouvám. Zvařil jsem vaší kary, nechal jsem tě mít. Já tě udělala rebelem jako naštvaný teenager a to tě zabilo, ačkoliv se mě snažil zabít, takže je to vyrovnané. Pro rekord to byl nejhorší obrat v historii. To jsi měl být ty, jak měníš strany? Být rebelem je těžší, než si myslíš, jako že jsi neukázala pravdu. Ne, žádné spojovací věci, právě si zabil několik lidí, idiote. Fér, zkázal jsem to. Ach jo. Stejnou cestou to spravíš. Haha, miluji dělat cokoliv. Takže našli evakuační místnost. Co kdybychom postavili rychle dveře? Máte si srandu? Vy dvojte VDF, taky nás braňte. To je jako fakt? Hej, pust toho konvenčně atraktivního muže dolů. Jake si na mě někdy docela dosla a přál bych se, aby to tak nebylo. Taková konstrukční kritika. Hezky. Poznamenáno zrádce. Vrátíme se, až vymažeme tvoji existenci. Dobře, kterou z nich chceš? Ty, prosím. Smůla a hodně štěstí. Sakra, vy skvělý kvalitně zajištění trvanlivostí JC produktů.
myslete jinde, prosím nečti mě. Uzi! Se ti omlouvám. Já mohu se tohohle zbavovat, ne? Co to má být? Hodně odvahy pro sotva vnímání tostovače. Měla jsem předtím kořist, co bojovala, ale tvůj duch je až moc bolestivý. Au, tolik bolesti! Já kurva ustupuju. Ještě jedno slovo a udělám to. Kapitálové partnerství? Haha. No ty kráso, Uzi, to bylo úžasné. A ty taky, Jo, teď je ze mě naštvaný rebel Dissembler. Přivedla jsem sem murderdrony omylem. Ty jsi vybral mě opustit a zemřít, místo toho, abys mi sakra věřil. A to není ani nervózní teenagerská hyperbola, jako jsem říkala minulý týden. Ušetřím ti to trápení, tati. Vyhostím se sama. Pojďme, N. Všichni si tu můžou trhnout. Rád vás poznávám, taky. Ticho. Přidal bych se k tobě, kdyby mě slunce nezabolo. Doufám, že máš vzůr s charakterem. Jen se nemůžu dočkat vraždění všech lidí. Klasická robotí věc. Doufám, že si hezky sedí na zemi, protože si pro něj jdeme.